Dobrý den, já jsem Josef Kopecký a jsem salesián. Tak pocházím ze Sebranic u Litomyšle, mimochodem velmi hezké místo, zvu vás tam. Salesiánem jsem téměř 45 let a z toho v Kobylisích 15 roků. No tady v Kobylisích jsem takový strážce pokladů, protože se starám o archiv provincie a vůbec o takový vnitřní chod domu, aby bylo co jíst a co pít a tak. V poslední době tak je řada věcí, která mi dělá radost, ale konkrétně si vzpomínám, že jsem měl velkou radost z jedné věci. Když se jedna slečna nedostala na školy, na které se hlásila, a její kamarádka jí poradila, kam má jít, a tam ji vzali. Je dobré, když se mladí lidé dávají dohromady a mohou si pomáhat. No, tak to byla chaloupka, které se říkalo Zelená hvězda v Orlických horách a byla neobývaná. Takže když jsme tam přišli, tak to podle toho vypadalo. Jejka. No, Don Bosco to uměl hodně, tak aby se nenaštval, kdybych na něco zapomněl. Ale řekl bych, že mě inspiruje tím, že byl poutavý vypravěč. Uměl vyprávět i o důležitých věcech. Oboje. Tak já jsem řekl všechno, co jsem věděl, víc už toho nevím. A další zajímavosti vám poví Jan Ihnát, spolubratr Salesiána.